Dobrý den, jmenuji se Petr Sák a jsem budějčák. 38 let jsem pracoval na zdejším gynekologicko-porodnickém oddělení v Českých Budějovicích, z toho 23 let na pozici primáře. Dělal jsem klinické studie asi od roku 95 a dělal jsem studie, podílel jsem se na studiích, které byly ve fázi 2 i 3. V nemocnici to byly převážně studie, které se týkaly onkologie. Bylo to velmi zajímavé, myslím si, že to přineslo mnoho poznatků a pomoci jak pro mě, tak pro pacientky. Pro všechny lékaře si myslím, že představují svým způsobem obohacení jejich odborného života. Nutí to toho doktora, aby začal studovat něco jiného, co třeba přímo ještě nepoužívá, nesouvisí s jeho každodenní prací a podobně. A pochopitelně jeho pacientkám, já mohu mluvit jenom o pacientkách, to přináší potom možnost zúčastnit se studií a získat nějaké nové léky, které, asi jsem měl teda štěstí, v absolutní většině případů jsem měl dojem, že přinášejí minimálně subjektivní úlevu pro pacientky. Lékaři se možná někdy bojí náročnosti těch studií, jak to budou zvládat a podobně. Myslím si, že po lékařské stránce to průměrný lékař zvládne vždycky. Z toho asi mít strach nemusí. Z toho, z čeho jde strach, a jde strach oprávněný, je taková ta administrativa, která je okolo každé studie a která neustále narůstá. Co si budeme povídat, byrokracie je čím dál tím víc v celém životě, tak je zcela jasné, že je to i v oblasti teda medicínského výzkumu. V roce 1995 jsme podepsali informovaný souhlas a bylo to v pořádku. Dneska, když pacientka vstupuje do studie, tak půl dne věnujeme podepisování se spoustou dokumentů, které teda o jejich smysluplnosti lze někdy s úspěchem asi pochybovat. Tady bych se právě chtěl zmínit o firmě CRC, což je záležitost, která je v podstatě pro lékaře, se dá říct, zcela blahodárná, protože umožní lékaři to, aby se věnoval pouze té studii, té lékařské stránce věci, a všechny tyhle ty administrativní záležitosti padají na hrb CRC, skupině koordinátorek, které zařídí, oběhnou, napodepisují, připomenou. Takže ten lékař to má v mých očích a mohu porovnávat studie, které jsem dělal v nemocnici a studie, které samozřejmě jsme si museli dělat sami, a studie, které teď dělám v ambulanci ve spolupráci s CRC, a ten rozdíl je nebe a dudy, se dá říct. Opravdu je to záležitost, kdy lékař dělá lékařskou práci a koordinátorky udělají veškerou tu strašnou, nepříjemnou administrativu. Ta přidaná hodnota CRC je v mých očích nezměřitelná a nevím, jestli bych jinak ty studie zvládnul, jestli by mě bavil a jestli bych je vůbec dělal. Takhle dělám medicínu a mám pocit, že to je k něčemu, a ta nepříjemná stránka věci, která nesporně je s tím spojena, je na hrbu někoho jiného.